Ahoj, vítejte v Dobrovízi, kousíček za Prahou. Nacházíme se před distribučním centrem jednoho z největších internetových obchodů na světě, Amazon, který právě schání nové zaměstnance. No a my jsme tu dnes proto, abychom si práci tady vyzkoušeli na vlastní kůži. Já jsem Adam a tohle je můj jeden den v Amazonu. Prosím tě, Pavle, jak bys přiblížil Amazon člověku, který hledá práci, ale vlastně úplně neví, co to ten Amazon je? Amazon je internetový obchod, který zaměstnává více než 500 000 lidí. Do stovek zemí světa, a to včetně České republiky, dodáváme miliony produktů. A co musím umět, abych tady mohl pracovat? Základní podmínky jsou plnoletost, trestní bezúhonnost a zdravotní způsobilost. Klíčová otázka, která určitě zajímá každého potenciálního zaměstnance, a to je plat. Zaměstnanci Amazonu dostávají jako základní mzdu 150 Kč na hodinu a navíc mají nárok až na 10% bonus. Ve výsledku si každý může vydělat až 165 Kč na hodinu a navíc se mzda automaticky zvyšuje každý rok. No a na kterých pozicích můžu pracovat, respektive co ještě mi Amazon může nabídnout? Těch pracovních pozic a benefitů je spousta. Víš co, nejlepší bude, když se zeptáš lidí sám. Tak jo, super, díky. Jdeme? Děkuji za pozornost. Dneska máme poslední směnu, takže si užijte volno. Uvidíme se příští týden a ode mě je to tedy vše a vám děkuji. Ahoj, já jsem Adam. Lucie, těší mě. Mě taky. Prosím tě, co to bylo za show tady tohle? To byl stand-up. To znamená? Tam si předáváme důležité informace k práci. Takže nebyl to mikrofon, vtípky a tak, ne? Přesně tak ne, ale občas ano. A tvoje pozice je co? Já jsem HR manažer. To znamená? To znamená, že vlastně se starám o svůj tým lidí. Když má někdo nějaký problém, ať už pracovní nebo osobní, tak může přijít a všechno to vyřešíme. A tam ta tabule, to je něčemu taky? To je hlas zaměstnanců. A jak to funguje, prosím tě? No, funguje to tak, že když má nějaký zaměstnanec problém, tak ho sem napíše a potom přijde vedení, napíše tady, jak to bude dál do budoucna řešit. Počkej, jako úplně každý zaměstnanec může přijít a napsat tam, co ho trápí. Přesně tak. Pak přijde vedení a vyřeší to. Mm-hmm. Takže když je tady napsaný prosím, je možné pouštět v rádiu více rockové hudby, děkuji. Tak tady vidíš, že už je napsáno, ověříme. Ale Lucy, prosím tě, co tobě přijde nejvíc sympatický na práci v Amazonu? Já si vážím toho, že Amazon má taky lidský přístup k zaměstnancům a že se snaží ty své zaměstnance opravdu jako pečovat. A ty sama čerpáš nějaký benefity? Já využívám to, že mi platí kurzy angličtiny. Jako úplně celý komplet? Přesně tak. Je super. No tak já ti moc děkuju. Jo, já taky. Ať se ti daří a já jdu za někým dalším. Díky, ahoj. Díky, ahoj. Nazdar, chlapi. Čau. Co to je za spot tady tohle? To je dok. A co se tady dělá? Tady přijímáme a vykládáme zboží. Takže přijede kamion a vy... Přijede kamion, my to otevřeme, napíváme balíky a posíláme dál. Tak chcete pomoct? No můžeš. Tak vy buď skenera, jedem. Nazdar. Kam dál to posíláte? No, dál to jde na resív. A to je? To je tamhle. OK, tak jo, tak já půjdu s tou krabicí asi. Tak jo, čau. Čau. Dobrý den. Dobrý den. Adam. Stáňa. Můžem si tykat? Můžem. Tak super. Co tady děláš, Stáňo? Resívuju. Vyndávám krabice z pasu, vybírám, otvírám je, vyndávám zboží, který načítám do počítače a dávám je na vozík. Jasný. Takže otvíráš každou krabici zvlášť? Každou krabici zvlášť. Tak to je jak Vánoce, ne? Ano, máme to jak Vánoce každý den. Stáňo, mě by zajímalo, co nejvíc oceňuješ na práci tady v Amazonu? Amazonu se mi líbí doprava, máme zdarma dopravu, přivezou nás a odvezou do práce z práce. Pak taky je výborný, že máme 4 dní pracovní dobu a 3 dny máme volno. Super. A co s tím vozíkem pak? Ten vozík si přijde pracovní ze sou, odveze si ho. Tady zrovna jde. Ahoj Vašku. Čau Stáňo. Můžu ti s tím pomoct? Jo, tak doma, jdeme. Pojdem. Ty bereš ty krabice a dáváš je tady do regálu, je to tak? Máš tomu ten skener. Je to jednoduché, napojíme si položku a napojíme si regál. Takže každý ví, kde to je. Jo, samozřejmě, hlavně to vidí pikeři. A piker je? To je Alenka. Je, ahoj Alenko. Ahoj. Můžu za tebou? Ano, určitě. Tak mi to tady vysvětli. Já mám skener, kterým si napitněm tout. Ten mi ukáže, kam mám jít a jakou položku mám vybrat.
Zrovna je to táto, takže si napipneme položku a hodím si ho do toho tu. Takže tady máš nákupní seznam a celý den nakupuješ. No ano, v podstatě celý den nakupujem. Počkej, tohle je co? Pěstovka na oběd. Děkuju. Hele, to nevypadá vůbec špatně. Dobře, ne? Za 25. Jenom? A kolik máme času na oběd? Teďka půl hodiny. A máme ještě jiný přestávky? Ano, máme ještě dvě. Do poludně máme jednu 15 minutovku a po obědě budeme mít další 15 minutovou přestávku. Tak jo, dobrou chuť. Dobrou. Vy už jste tady rok, že jo? No, už je to rok. A čeho si po tom roce na té práci nejvíc vážíte? Mně se nejvíc páčí to, že tu není nějaké věkové rozmezí a je jedno, či si žena alebo muž. Stále je tam ta šance, že tě můžu povýšit. A využíváte nějaké výhody od Amazonu? Já si teď plánuju udělat vodičák na kamion. A to ti jako celý proplatí? No jo, skoro všechno. Super. Kam se hrabu s papírama na moped? Tohle je moje dnešní poslední zastávka. Pak. Tady se zboží balí a posílá dál do světa. Tamhle už čeká Evžen, aby mi to všechno vysvětlil. Jo, ty jedeš? No. 3 roky praxe. 3 roky praxe? Ano. A můžu si to vyzkoušet? Jistě. Toto. Tam dám blub. A teď na vás. Spu. Jo. A na pas. Evžene, čeho si vážíš na práci v Amazonu? No třeba, že Amazon nabízí spoustu benefitů. Jeden z nich je třeba rodičovská dovolená. Přednedávno mě se narodila dcera a zítra já nastupuji na rodičovskou dovolenou. 6 týdnů placené dovolené. Gratuluju. Té dceři samozřejmě. No nic, tak já zkusím zbalit ještě 2 balíky a asi tě opustíme. Klidně. Děkuju. Tohle byl můj jeden den v Amazonu. Potkal jsem tady tolik sympatických lidí a musím uznat, že se tady o svoje zaměstnance vážně hezky starají. Mějte se krásně a nashledanou v Dobrovízi. Dobrý den.